Čau lidi, vítejte do našeho videa. Dneska tu máme další tutoriál na Adobe Premiere Pro. A dneska si konkrétně ukážeme, jak se naklonovat. A protože je tady ten trik tak jednoduchý, že by jeho samotné vysvětlení zabralo jenom pár vteřin, rozhodl jsem se k tomu přidat i další efekty, aby to bylo zajímavější a složitější, jak jste sami viděli v tom intru. Ale předtím, než se do toho pustíme, budete stejně jako vždycky potřebovat pár věcí pro to, abyste ten trik vůbec při natáčení mohli vytvořit. První a nejdůležitější věcí je stativ. Všechny záběry potřební pro tenhle trik budete potřebovat točit ze stativu. Se stativem samozřejmě nemůžete po celou dobu hýbat, jinak by trik prostě nefungoval. A pokud si budete potřebovat naklonovat více jak dvakrát, což jsem já osobně nepotřeboval, tak si určitě natočte i prázdný záběr. A pokud byste to klonování chtěli dělat stejný jako já, nebo velice podobný, tak vám teďka řeknu, jak na to. Budete potřebovat v podstatě jenom dva záběry. Jeden, jak utíkáte vpravo a zastavujete se na místě, napřelete se s tou rukou a potom předstíráte, že vás odhodila ta bomba nebo ten výbuch, cokoliv, a potom to samý z druhé strany. Vlastní zkušeností vám můžu říct, že je dost těžký poznat, jak daleko vlastně běžet a kde se zastavit. Proto je dobrý mít po ruce něco, čím si to můžete označit. My jsme zrovna po ruce měli křídy, ale můžete použít třeba izolepu nebo cokoliv, co najdete, s čím můžete kreslit na nějaký ty objekty. To je v podstatě všechno, co při natáčení budete muset udělat, a pak jsou tu ještě další věci mimo to, které si budete muset stáhnout. Mezi to se řadí black screen výbuch bomby, zvuk výbuchu bomby a taky předinstalovaný plugin zemětřesení, který už jsem ukázal v minulých videích. Samozřejmě na všechno budete mít odkaz v popisku a všechno je úplně zdarma. No a teďka už dost okecávání, pojďme se pustit do samotné editace toho videa. Klikněte na obdélník dole vlevo, tím si vám otevře menu, ve kterém si najdete složky s vašimi soubory, které následně vložte do projektu. Otevřete si záběr, jak běžíte zleva nebo zprava, a vložte ho do vaší timeline. Pak najdete místo, kde se zastavujete, v mém případě, kde se napřehu s pěstí. Na tomto frameu nechte video zastavené. Nyní si označte tento záběr a jděte do Effect Controls. Tam si najdete opacity a vyberte tušku. Nyní nakreslete masku přibližně v půlce záběru, ale tak, aby se vyhla vám. Jediné místo, kde musíte být přesní, je kolem vaší ruky. Ale jinak si můžete obraz oddálit třeba na 25% a udělat masku dost jednoduše. Poté si vložte do timeline záběr, kde běžíte z druhé strany. A opakujte stejný postup. Musíte si najít frame, kde se napřehujete pěstí, a jste nejdál od kraje, a pak si označit tento videoklip. Následně jděte do Effect Controls, najděte opacity a zvolte trošku pomocí níž nakreslete masku, opět asi tak ve středu videa. Poté, co tak uděláte, vám tam pravděpodobně zbydou černé skvrny, kterých si můžete jednoduše zbavit tak, že trochu upravíte masku. Když máme masky hotový, potřebujeme video ještě správně načasovat. Asi jste si sami všimli, že jeden z mých klonů odlétává od předstíraného výbuchu dřív a ten druhý zase později přichází do záběru, než by měl, a tak dál. Opravdu správný načasování a seřazení videa mi trvalo hodně dlouho, mnohem díl, než jsem čekal, takže já to tady podrobně ani vysvětlovat nebudu. Každopádně vám můžu poradit, který funkci programu použít, abyste seřazování měli co nejjednodušší. První věc, co musíte udělat, je najít si bod, podle kterého to budete seřazovat, a videoklipy dát na tento bod, i když se ostatní části videí nebudou shodovat. Pokud nechápete, vysvětlím vám to na příkladu. Třeba já jsem si srovnal videoklipy podle času výbuchu, tedy tak, aby moje klony od výbuchu odlétly ve stejnou dobu. Tím pádem se mi rozházely časy příchodu klonů a zároveň i jejich úder pěstí. Každopádně jsem si ale stanovil pevný bod, se kterým jsem po celou dobu toho seřazování nehýbal. Vy byste měli udělat to samý, jinak se v tom seřazování ztratíte. Abyste teda dosáhli toho, že klony budou ve stejný čas přicházet, natahovat ruku a tak dále, budete v podstatě potřebovat dvě klíčové funkce. Zpomalení a zrychlení a dělání značek. Co přesně zpomalit a co zrychlit vám bohužel říct nemůžu, protože každý z nás to bude mít jinak, protože má jiný videoklip. Takže pokud teda chcete klip zrychlit nebo zpomalit, stačí, když podržíte levé tlačítko myši na Ripple Edit Tool. Tím se vám zobrazí menu se třemi možnostmi a vy vyberete Rate Stretch Tool. S ním pak jednoduše zrychlíte klip tak, že ho zkrátíte, nebo ho naopak zpomalíte tím, že ho natáhnete. No a jakže se dělají ty značky? Především je dobrý vědět, že jsou tu dva typy značek. Jedna, co se hejbe se samotným klipem, a druhá zůstává na svém místě a je jedno, s jakýma klipama hejbete. To, co se hýbe, uděláte tak, že si označíte klip a jednoduše kliknete na tlačítko M na vaší klávesnici. S tou, co stojí na místě, to není složitější a stačí, když si klip odoznačíte a stisknete taky M. No a takhle si s těmi videoklipy musíte chvilku hrát, aby vám vše pasovalo jak má. Výsledek pak můžete buď sloučit do jednoho klipu pomocí funkce Nest, nebo video prostě vyrenderovat a znovu do timeline vložit.
protože pak se nám stoučí i zvuk, což funkce Nest bohužel neumí. Dobře, teď když máme video správně načasovaný, můžeme tam přidat zvuk výbuchu té bomby a ten taky správně načasovat. Najděte si úsek videa přibližně předtím, než se klonové střetnou pěstmi a na toto místo vložte ten zvuk. Délka zvuku bude určovat, jak dlouhá bude zpomalená část videa. Tak kde je začátek zvuku, udělejte střih. Prostřední úsek zvuku značí délku části, kde bude zvuk zpomalený. Nyní musíte udělat střih tam, kde se klony od sebe odmrští silou té exploze. Následně tento úsek natáhněte tak, aby byl dlouhý stejně jako první část zvuku pomocí už jednou zmiňovaného Rate Stretch Tool. Dále klikněte na klip pravým a zvolte Speed / Duration. Objeví se vám tabulka, ve které potřebujete změnit jenom jednu věc, a to Time Interpolation z Frame Sampling na Optical Flow. Tím v podstatě dovolíte programu si pár keyframe vymyslet, jinak by se toč video při takhle velkém zpomalení sekalo. Poté si klip označte, jděte do Effect Controls, klikněte na hodinky u Position a Scale a tím pádem můžete začít animovat. Nepotřebujeme tady vytvářet nic extra složitého, takže nám tady postačí 3 keyframey. První je ten základní, takže u toho nic neměňte. U toho druhého obraz hodně přibližte a za krátký čas. A u toho třetího přiblížení ještě o trochu zvětšete a posuňte ho úplně na konec. Výsledek by tedy měl být, že se obraz přiblíží rychle a pak se o hodně zpomalí, ale stále se bude přibližovat až do expoze. Je dost možný, že se vám preview toho úseku s přibližováním bude sekat. A toho se jednoduše můžete zbavit tak, že si označíte onen úsek a kliknete Enter, což vám klip vyrendruje a vy se pak můžete podívat, jestli jste obraz přiblížili správně. Pokud ano, označte si všechny vaše keyframey, zvolte Temporal Interpolation a pak Ease In. To udělá vaši animaci v podstatě více plynulou. Poté přeskočte do poslední části klipu a naanimujte, jak se obraz zase oddaluje do normální velikosti. Hodnoty keyframeu prostě skopírujte nebo opište z té předchozí části, aby animace navazovala. Teďka teda potřebujeme přidat ještě ten výbuch. Otevřete si preview videa z výbuchy a ten, který si vám nejvíce líbí, si vyberte. Pomocí Mark In a Mark Out si ho pak označte a vložte pouze videovou část do vaší timeline. Nyní se potřebujeme zbavit té černé, což je velice jednoduché. Stačí, když půjdete do Effect Controls a změníte Blend Mode na Lighten nebo Screen. Mně tentokrát u toho klipu fungovalo líp Screen, takže jsem to tak nechal. Protože záběr, jak do sebe klonové naráží, je zpomalený, budeme potřebovat zpomalit výbuch bomby taky. Postup bude úplně stejný. Ustřihněte si část, kterou budete potřebovat a pomocí Rate Stretch Tool natáhněte klip tak, aby byl stejně dlouhý jako zpomalené části sklony. Poté klikněte na označení videoklip pravým a zvolte Speed / Duration a změňte Frame Sampling opět na Optical Flow. Teďka potřebujeme ještě výbuch naanimovat, takže jděte do Effect Controls a klikněte na hodiny u Position a Scale. Při animaci musíte počítat s tím, jak rychle se záběr sklony pod ní přibližuje a tomu přizpůsobit velikost, aby vypadala co nejvíc realisticky. A výsledek pak může vypadat nějak takto. Není to dokonalé, protože tomu stále chybí ještě jedna věc. A to je efekt zemětřesení. Než ho budeme moct přidat, musíte ale spodní klip sklony sloučit funkcí Nest, i když je jen jeden. Je to kvůli tomu, že by efekt zemětřesení vymazal vaší animaci oddalování obrazovky, což samozřejmě nechceme. V efektech tedy vyhledejte Pulsation Shake a vložte ho na videoklip. No a tím pádem máte video hotový. Poslední taková dodatečná věc, kterou můžete přidat, je nabarvení expoze. Pokud nevíte jak na to, já vám to teďka vysvětlovat nebudu, tak si pusťte video, třeba kdy jsem barval to tričko, tam je to podle mě docela dobře vysvětlený. Tak jo, to bude ale všechno z dnešního videa, já doufám, že se vám líbilo, pokud ano, určitě dejte like, pokud ne, klidně dejte dislike, pokud jste nový na kanále a chcete vidět víc takovýchto tutoriálů, tak určitě dejte odběr a uvidíme se teda u dalšího videa, takže zatím, čus.